První dějství. Kluk jménem Ondra šel do knihovny a půjčil si knížku se znakem Orina. Hledali, hned jak přišel domů, začal číst. Byl pozdní večer, první maj, večerní maj byl s tím růčas. Druhé dějství. Císařovna uvítá obyvatele fantazie ve svém paláci. Tiše. Potom, jo, zavažu. Adamku, ne, teď ne. To má klasek, ne? Císařovna pošle gorilu a její družinu k bráně San Donarico. Falco s gorilou cestou zabloudí a potkají Adrie na koni. Gorila se loučí s Atrem a vydávají se na cestu porazit lidský spinner. Třetí dějství. Jakmile gorila s Falkem projdou branou, spatří lidský spinner, jak ničí zemi fantazie. Tak to bylo dobré, taky s tom konec.